Co se zase děje? Mise Tajná skrýž. Barmako, náčelník z frakce Unie Toxo, tě informoval, že nedaleko od tvé základny se nachází sbírka cenných předmětů v celkové hodnotě 2014 dolarů. To tam poslali jako nějakýho člověka, který to ocenil, nebo co? Sbírka obsahuje televizor s obří obrazovkou. Skvělý, ale neplatíme koncesionářský poplatky, tak nemáme asi signál. Umělé srdce, dvakrát dokonce. A reflexní luk, to je výborná taková směska. Televize s obří obrazovkou, umělý srdce a reflexní luk. Bohužel tam ale nevydrží dlouho, pokud si nepospíšíš, ostatní získají kořist za 18 dnů. Dej si pozor, cenosti přitahují nebezpečí. Barmako říká, že se v této oblasti nachází nepřátelské stanoviště, které je střeženo v celkovém počtu 3 nepřátel. Okay. To mě zajímalo, kde to je, to bude daleko určitě zase. Někde, ale myslím si, že to není úplně zrovna asi naše priorita někam se vydávat a pro televizi 23 dny. To jako dostali bychom se tam, ale leda až bychom naverbovali Kara a i tak si nemyslím, že to je priorita. Co takový tady primitivové budou dělat s televizí s obří obrazovkou, to fakt nevím. A jako jestli Boraxis zvládne implantovat umělý srdce, tak to fakt teda jako nevím. Těším se, až Kara dostaneš, když jsem kasuár, mohl bych být kolonista. Ale ty jsi byl kolonista, Kubo, ne? Přece minulou kolonii. Nebo ne? My jsme se o tom bavili nějak, já už nevím. Se musím podívat. Nebo jsi nebyl? Jak to bylo? Byl jsi nebo nebyl jsi? Přiznej se, přiznej barvu. Jo, a tohle jsem chtěl ještě od pryč. Odmontujte to, to se prodá za pár aspoň dolarů. Jak se na tom s těma židlema? 2, 2, 2, no to je tragédie teda. Jsou těžký ty židle. Excelentní. Akorát já jsem je postavil blbě, ta měla být tady, ta měla být tady a tam měla... Fuck, přemotujte to. Ne, opačně. Tak. Teď budu spokojený. No jakože nepojmenovaný, co zemřel po 2 minutách ve vězení, neschopný nájezdník. A ok, tak jo, vidíš, o tom jsme se bavili. Tak jo, tak se budeš moct zúčastnit. Snad budeš první, kdo napíše, že jí chce. Nebo příští kolonie může být kočovná. Mě to nějak neláká tohle, hele, upřímně. A buď to vezmu nějaký mod, který to změní jako ve stylu, že to bude nějaký divoký západ nebo něco v tomhle jakoby gardu, anebo uděláme ty kanibaly. Holky nám tady těžej, to je super. Karavana se smíšeným zbožím. Ty vole, to je karavana. Co to mají? Co to mají? Yorkshire! Uhu! Smečka Yorkshire. 1, 2, 3, 4. A alpaku. 2, 3. Co to je za smích? LeBlanc? LeBlanc. Tu známe. LeBlanc. Počkej. Trigger. Josef, Helen, Krell, Thaler, Vera. A Trigger jsme měli. Trigger taky byl, no. Kolik mají těch Yorkshire? 4. Grunt. Onesan taky byla. Koukám, že ten generátor men je celkem omezený asi. Rimrodu. Alexander, kdo se přihlásí, až bude pojmenování, až bude náš, tak pak to řešíme teď. Můžete prosit, jak chcete, mě to je jedno. Až to bude na řadě, tak pak. Židle. Bum, bum. Bum, bum. Tak. Nemáme dřevo určitě zase, že jo? Samozřejmě, že nemáme dřevo. Nebe je modrý, voda je mokrá a my nemáme dřevo. Ještě, že jsme v džungli, kde je dřeva dostatek. Tak, a kdo se bude bavit s těma? Merkur má, myslím, že nejvíc, že jo? Jo. Merkur.
Pojď. S Onesanem. Sice má pistol u sebe. Oni přišli, neměli nic. A teď došli a vytasili tady brokovnice, granáty, pistole, kulomety, podpalovač dokonce. My tady ty dřevěný pasti, že jo? Tak. Hele, koupíme si Yorkshire nějakýho. Hele, oni chtějí všechno. Ty, oni chtějí jídlo. Prodáme jim jídlo. A budeme bez jídla. Prodáme jim to, prodáme jim nějakou... A oni mají jenom 899, ale to vyměníme za nějaký blbosti. Nábytek jim prodáme. Bum, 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 určitě, ať si to vezmou hezky. Ha, je zajímavý, že oni nemají nosnost. Spacák jim prodáme. Tak. To je v pořádku. Nice. Bude docela dost peněz. Ocel, na to je prdíme. Kožešina s činčili, činčili kožešina si necháme, to je prej hodně super. A lehkou kůži, ta se dá získat víceméně ze všeho, tak to taky prodáme. A koupíme si dva Yorkshire, ne? Roberta prodáme. A psí maso, husky. Koupíme dva Yorkshire. Aspoň budeme moc pojmenovat. Nie. Budeme moc pojmenovat dva nový kolonisty. Takže koupíme dva Yorkshire. Jo, on je mladší, jo, vidíš to. Myslím, že jsou seřazený podle věku. Samec, samice, budeme mít štěňata. A ještě... Tak to dej nás dva. To, dobře, no. Sorry, tak. Lidi. Tak máte smůlu, evidentně, lidičky. A můžete být štěňata. Prodáme... To ani nestojí za to, za těch 5 centů, jako ta kukuřice možná. To fakt jako asi ne. A ty brambory prodáme. Tak. Chceme něco ještě? Komponenty asi ne, tady si zatím nějaký natěžíme. Bylinky nechtějí, co? Nikdo nechce ty bylinky. Ježíka taky nikdo nechce. Roberta koupí, ale Ježíko ne. Ani kouknu, se ani podívajem. Toho nechceme. Tuhle kapibaru my nechceme. Kup Yorkshire, ať máš co jíst. To je asi všechno. Čokoládu, ne, o nic nemám zájem. Budeme syslit stříbro a pak půjdeme někam obchodovat. Pak nás někdo přepadne, ok. My nic jiného ani nepotřebujeme. Jsme taková skromná kolonie. Máme dva Yorkshire. Stahy se zlepšily z 0 na 1. Já mám Yorkshire, kde jsem? Daphne a Eugene. Takže, tak... štěkaj. Takže, ježiš, kde to bylo? To bylo tady, minule na mě někdo tady. Tak, takže mumlinko teda. A doktor. Jo, kde je ta kobra? Tak. Mimochodem, kdo neví, tak zvířata jsou pojmenovány podle minulých kolonistů, nebo kolonistů z minulé kolonie. Máme dva Yorkshire. A tím pádem budeme muset udělat dva pelechy asi někde taky. A... z lehké kůže uděláme někde tady třeba u uši a u ghosta. Jo, nemám. Co mám? Vepřová kůže. Tak já budu mít lehkou kůži a ty budeš mít vepřovou kůži. Uši se nám otrávila, to je krásný. Jo, Santi se nám pěkně otrávil, to je taky krásný.
Ale rýže. Ty brambory jsme mohli prodat všechny, protože máme hezkou sklizeň. No a půjdeme ještě prodat brambory, co? Kdo to byl? Merkur, že jo? Já jsem pletu. Merkur. Pojď ještě prodat ty brambory, hele. Máme sklizeň. Nepotřebujeme tolik brambor na skladě. A kolik máme brambor tady? 194. A kstopádě prodej. Tak. Dík. Dobrá, hele, už nám to tady bavlník, bude mít látku nějakou. Kobra bude mít co jíst, až budou štěňata a nechá tě na pokoji. Kobru ulovíme, počkej. Kde je? Má někde tady. Tady byla někde. Krysa. Má se mám pocit, vždycky přibližuje. Uvidíme v noci, jak bude spát. To bude snažší. Doktor si tady prochází, kde je mumlinko? Tady. Uf. No, kobra bude někde schovaná. A uvidíme v noci, ale tady je krysa. Může být po mrtvolách, tady je teda jedna mrtvola. To už je ale hodně stará. Uvidíme, až ulehnou ke spánku zvířata, tak potom budou ty zetka, uvidíme. Můžeš si najít přes klonku divoká zvířata. Dík. Hele, opice! Budeme mít opičí maso. Máme nějaký lovce vůbec ještě po Hongabe? Lovec. Uši a Merkur, OK. To, že nejdete spát, jo, on je teprve 21. Samá želva. Bumalopy tady jsou dokonce, divočáci tady jsou. Hele, už jdou spinkat zvířátka. Tak. Tady je další mrtvola. A je. Tady je mrtvola. On taky mohla jít úplně dopryč někam. Což nebudeme mít určitě to štěstí. Hele, alpaky! No ty kráso! Že bychom si ochočili nějaký alpaky. Ne, nebudu dělat teďka farmu. Hezky se prve zabydlíme a... Ty máme opičáky. Kasuára. Divočáky. Činčila. Činčilu bychom mohli ulovit. Krysa. Ale kobra tu není. Tady je želva. Tady je mrtvol. Tady bude něco. To jsou tři mrtvoly. Nebo spíš možná odsečla nahoru, ale tady je teprve po smrti 3,7 dnů. On to už je docela starý, ale... A máme jí, tady je. Našli jsme jí. Činčila, kde je? Se docela blíží. A furt je na tom jeho západě, no. Co zajatec? Furt je zajatej. Ale už to brzo bude. Tady máme... Co je tohle? Jo, bylo jak krysa třaskavá s těmi žlutejma tady z výšky. No, si musíme dávat bacha teďka. Máme dva Yorkshire, tak... Ježišmarja, co se děje tady? Jo, uši loví tu opičku. Máme mít opičí mozeček. Akorát vzhledem k tomu, že tady blije všude po džungli, tak... tak ji zabila stejně, dobrý, v pohodě. Myslím si, že želva dnešní den nepřežije. Nemám tě posílat lovit opice.
Tak Boraxis by mohl jít lovit nosorožce třeba. Ne, Ghost by mohl konečně dostavit ty židle. Přemontovat to by taky mohli. Co jde dělat, Ghoste? Past, výborně. To je důležité. To jsi měl ale už mít předevčírem. Tak, máme opičí maso. Alexander, všechno se dozvíš včas. Všechno se včas dozvíš. Ne, nepůjdu to tam prozkoumávat, ještě ne. Kde pak máme kobru? Nejhorší, že přes den i člověk tak nějak jako víceméně ztratí. Pokud teda nekouká na tohle, ale... To je ještě taková nenápadná mrcha jedna. Želová, tyhle ty věci jsou vidět snadno. Nic, půjdeme jí asi ulovit v noci. Jako probudím pár lukostřelců a půjdeme jí ulovit. Hele, mese, Merkur verbuje. Vzdor snížen na 0,00. Od tohoto okamžiku mohou pokusy o verbování začít. OK, takže vlastně víceméně jedno, jestli když má vzdor nějaký zbývající, tak je jedno, jestli dáte snížení vzdoru nebo verbování, prostě furt se snižuje ten vzdor. A jakmile je na 0,00, může začít verbování. A já měl teda dojem, že ten vzdor pak nějakou přímou úměrou ovlivňuje, nebo prostě nepřímou klidně, ale prostě ovlivňuje to procento, tu obtížnost, a ono evidentně ne, protože furt je to na 40%. Škoda. Hele, tady je. Ne. To je stín, sakra. Je to ten strom! Je to ta zeď. Jak z červenýho trpaslíka. Je to polymorf. Santi, jak seš na tom? Hele, výzkum, elektřina, blížíme se. Tak pak už ještě jednou tolik a budeme mít klimošku. No. Vyzkoumáme prvé solární panely, pak baterky a pak klimatizaci. A nebo vyzkoumáme prvé solární panely, klimatizaci a pak baterky. Otázka, jestli to tak jako moc potřebujeme, protože stejně s tím jídlem úplně v klidu vystačíme, takže a nejsme tady nějak závislí na změně ročních období. Tady je prostě furt stejně, ale furt to jídlo je v pohodě. Furt stíháme obnovovat a doplňovat. Snižování vzoru je rychlejší, než rovnou verbovat. No ale k čemu to je teda? Že můžeš zaškrtnout verbovat. Když stejně verbovat můžeš začít až po snížení vzoru. To by nemělo v tom případě jako jít zaškrtnout, jako vybrat, a mělo být vybrat jenom snížit vzor, že jo? A v tom případě je zbytečný, aby tam ty možnosti vůbec byly, tak prostě dejte verbovat, a verbovat znamená, že se sníží vzor a až pak se začne verbovat. Kde máme někoho? Uši spí. Merkur, co děláš? Přináší brambory. Nepřinášej brambory, uklid. Co? Jo, ty nemáš uklízeč, aha. To je skvělý. Kde je uklízeč? Boraxis, Ghost, Jeřábek a Uši. Uši spí. Boraxis, kde je Ghost? Ghost staví židle. Ty pak jdi uklidit ty zvratky, prosím tě, protože to je hrozný. To je děs. Tak, nazdar, díky. A ještě tady, prosím tě, děkuji. Všude nablito zase, někdo blbě uvařil jídlo a máme všude nablito. Jak se ti podařili židle? Běžná, dobrá, běžná. Už nám to přemontovala, to je krásný.
tak už máme tady super pokrovej stůl. Hele, můžeme vyrobit dokonce nějakou sochu z mramoru. Ah, na toho řemeslníka... Ne, umělec, že jo, potřebujeme. Ja, a umělec je Ghost na trojce a Merkur na šestce. No tak to dáme Merkurovi. Dočká se Alexander svého kolonisty? Těžko, kámo. A Merkur přemlouvá Kara. Schválně, jestli se mu to podaří. Nový rekrut, Karo. Co je zač, Karo? Pečovatel, o, je mu 47. Sajo, Karo. Pečovatel oheň. V dětství byl zodpovědný za to, aby v kmenové vesnici stále hořel oheň. Tuto zodpovědnost bral velmi vážně. Plus vaření, plus řemeslo. Dospělost, válečník. Karo byl obávaným válečníkem, zdatným v ovládání mnoha zbraní, zúčastnil se mnoha bitev. Krásné. Je to příznivec drog, což není úplně krásný, ale to se dá řešit. A je to psychopat, nemá žádnou empatii, utrpením druhých není vůbec obtěžován, vůbec neřeší, když jsou ostatní zmasakrováni, uvězněni, prodáni do otroctví nebo nejsou pohřbeni. Pokud to nemá vliv na jeho vlastní osobu, také nepocítí změny nálady díky komunikaci s ostatními. Tak to je docela dobrá vlastnost, ale na druhou stranu. Nervy socely, Karo má pevnou vůli. Ta je jako jeho osobní štít. Pokračuje dál v dobrém i zlém, přestože se ostatní už zroutili. Ah, krásné. Takže, náš bojovník na blízko, budoucí vrchní stavitel snad a kuchař. Možná si dokáže nalepit nějakou náplast a trošku o tom i přemýšlet, ale kdo pak by chtěl být novým Karem? Pište teď. To, že jste to napsali předtím, než jsem řekl teď, tak to máte smůlu, ale teď pište já. Ano, děkuji. Jsem zvědavý, kdo napíše teď teda. Pište já. Kuba. Výborně, Kuba byl první. Takže novým kolonistou se stává Kuba Šmigal. Vítej, Kubo. Nazdar, doufám, že nezemřeš v příštích dvou minutách. To by bylo asi nemilé. Byl by první Yorkshire. byl by první štíně Yorkshire, no, to je fakt. Stavitel, určitě. Kuchař, určitě. Lovec, nevím. Ale máš docela dobrý řemesla. Výzkumník, ale nebudeš, to už je primár Santy. Ale má zápal. Já vím, ale on se k tomu stejně nedostane, protože bude dělat spoustu jiných věcí. Ale nebudeš uklízeč a nosič ani možná. I když to jsou tak nízký priority, že to je úplně jedno. A řemeslníka mu necháme, stavitele mu necháme určitě a doktora mu nedáme. Necháme kuchaře, takže to necháme takhle. Výborně. Nazdar Pepiku, nazdar. Kubas, jo, Kubas chceš, OK, tak dáme jenom Kubas. Tak, Kubas. Ještě tě musíme vyzbrojit něčím. V tom případě tě vyzbrojíme, hele, hned se zapojil, staví židli, tak schválně si postaví hezčí než Ghost. Ghost má zatím dvojky, trojky, jedna excelentní židle, ale jinak se mu nedaří. Tak uvidíme. Tohle to zatím odmontujeme. A přiřadíme ti ubikaci po Hongabe. Tak, tady budeš bydlet. Jak ti to trvá, ale. A vyrobíš si pak svůj vlastní nový luk. Co se děje? Oh, shit, noví milenci. Uši Misako se pokusila flirtovat s Ghostem. By impishly questioning jeho class. To se mi líbí, jak tam by to jedno zájmeno přeložený prostě. What the fuck? Ghost zvládl být atraktivní a oteď je uši mi jako jeho láskou. To je ale hezký. Mm.
Uši, Misako a Ghost nyní chtějí spávat společně. Uvažují i přidělení dvou lůžka. No dobrý, v pohodě. Jo, vidíš, Kuba si stejně, jak říkám, tak to je fakt. Takže, kde budete spát? Asi u Uši. Co? Asi jo. No jo, jenže to znamená, no tady to bude jednodušší, jenom to přemontujeme. Ne. Tady bych to musel celý to. Já chci dát doprostřed tu postel a tady dát noční stolek vedle. No jo, akorát vy to máte blbý, protože už je na noční směně a Ghost je na denní, takže se moc neuvidíte. Tak tenhle bude dobrý. Až všichni budou v depresích a panice i Uši, tak on si bude pochutnávat na jídle, pak se zastaví a řekne si, jo, chce to ještě opepřit. Jo, jo, asi tak. Tak a tohle co teda podmontujeme. Uděláme tam zatím novej noční stolek a uděláme tam dvojlůžko. Až to někdo odmontuje. Třeba možná dneska nebo zítra. Nebo všichni budou spát. No jasně, tak proč ne, že? Tak paráda, můžeme počkat. Evidentně na to Ghost nespěchá, netlačí moc na pilu. A je dobře. A tady naplánujeme další židli. Tak. A mám hned jeden pokoj volný, to je fakt, no. To je fakt. Kam jdeš pro boha? Uklízet krev tady. Ježíš, oni tam postavej ten další hrobeček a on se tam vytvoří zase ta... No samozřejmě, no. Ach jo. Jo, počkej. Tohle. Tak. Ty máš rozvrh. Venku je jenom 11 stupňů, ty kráso. To je zajímavé. Minus 1 až 35. Minus 1. To kmenové oblečení do minus 1 stupně. Ty jsou docela slušně otužilí. Uši nemá co dělat. Uši, ty se nudíš? Tak běž kácet. Tím neskazíš nic, ale holka. Tak, jak to zvládl? Trojka, dobrá, tyjo. Dobře, Kubasi. Oho, doktor a mumlinko tady. Budeme mít... Asi jenom ty, já konzumuju brambory, nebo co? Teď konzumuješ. Potom si sešla najíst, no. Nebo u toho. Potom, brambory jsou tady, my jsme byli tady ve dveřích. Kritická výstrava. Ježíš, Merkur se otrávil tak, že úplně upadl. What the fuck? Zachraň Merkura! To bylo hodně špatné. A teď je vypulírovaná kuchyň úplně. Máme hezkou, ale šetřovnu už. Krásný. Tak, hele, trojka a devítka a šestka, tak schválně, jo. To je, trojka je dvojka, šestka je trojka a čtyřka je devítka. Tohle odneste a tady jsem chtěl, aby Kubas dělal ten si ten luk. Kde je ta zmije, proba, jsme ji chtěli ulovit, no kobra. Nevím, to teď nenajdeme. Činčila, to je mrtvá, ale to už tam byla mrtvá. Teď jsou nějaký stopy krve. No to už tam byly, ale... Jo, to jak jsme šli proti tím divočákům. Jo, a postel. Co tady štěkáš? Nábytek, dvoulůžko. Tak, krása. Krása, paráda. Mumlinko má naštěkáno v boudě. Který Yorkshire u mě spí? Hele, to nevím, Kubasi, to jsem si nevšiml.
General Kenobi. Pekasarus rekt, nazdar. Ti rekšírové jsou nějak žlutí? No, no, mají žloutenku, no. Jsou zlatí. Tak. Se tady někde vynoří ta kobra a někoho zakousne. Už to vidím normálně. Nebo tady tlupa opic zautočí na mumlinko. A nebo zabije kobra ježíka. I když doby zabije ježíka. Se na něj kobra podívá a uteče. Ten ještě žere trávu, není ještě v depresi. Není ještě v depresi, potřeby, ne, v pohodě, vztahy. Hele, Merkur se tě snažil naučit novej trik ježíku. Jak zmizet. Nevím. Tady asi nikde nic nemáme. Dobrá, dobrá, dobrá. Jak se ti povedla postel? Dobrá, no dobrá, dobrá, dobrá. Ghost a... Kde to je? Uši. Tak. No, sorry, že tě budím teda. Se jde rovnou najíst. No a máme to tady hezky takhle postavený. Ježík si jde, se toulá po tady, po čem? Místo pro večírek. Hele, tady zadáme teda ještě... Ne, to musíme tady, že jo. Jasně, reflexní luk, výborně. A ten vyrobí ale kubas si sám sobě. Takže takhle. Nazdar jedle, čau. Přišel si pozdravit nakonec. No, ne, úplně se nepleteš, no. Ale ježišmarja, my tady máme nějakých moc lidí, 27 lidí, no. Tak jako ještě asi chvilku třeba vydržíme, no. Ještě pár minut vydržíme. Nazdar Kubasi, nazdar Santy. Ale jaký vůbec? Jaký vůbec na tom tady? Kubas se vztahy. Manželku, tu nesnáší. Takže asi dobře, že je mrtvá.